Chcete-li zažít nádheru, chcete-li vytišit se, chcete-li být sami a ne zapomenout, ale rozmýšlet, tak tady je to boží místo. Jsem v místě, kde Bůh nebyl na perutích. Ale teď vykradu sama sebe z jedné básně. Ale chodil pěšky. A tvořil nádheru. Někdy má člověk opravdu potřebu být pohlazen. A pokud to tak neudělá člověk, tak to udělá příroda. A příroda, pokud ji nebudeme ubližovat, nás dokáže nejen pohladit, ale zušlechtit. Jsme v místě, kde Bůh chodil pěšky. No, nejste v Africe? Které mi připomíná Afriku. Ještě nějaký krokodýl, možná. Není to tak. Jsem v Česku. A vzhledem k tomu, že tento mostek není dostavěn, tak je tu zákaz vstupu. A já ho tentokrát opravdu dodržím. Přátelé, to není Afrika, to je Česko. Když se na chvíli zastaví dech. Není nic víc, než poezie přírody. Není nic víc, než poezie našeho ducha.
a Bůh tu chodí pěšky. Dnes jsem šla s Bohem. Nejsem věřící. Věřím v sebe. Věřím v lásku. Věřím v život. V krásu. Něžnost, jemnost, pravdu. Věřím v člověka dobrého. Nejsem věřící. A přesto jsem dneska šla s Bohem. A ta víra v lepší svět je tady všude. Dokola a dokola. A dokola a kolem. A děkuju.